toto téma, tak to přesně sedlo na můj aktuální projekt, kde na frontendu používám Nuxt, který přes GraphQL tahá data o produktech z Drupalu a nějaký ten obsah z JSONu vytvářených přes Netlify. Než ukážu něco z toho projektu, tak nejdříve povím něco o důvodech, proč Drupal zvolit. Drupal úplně nevyhrává hitparády sčítající počty webů, na kterých běží, ale to není nic negativního, protože je zaměřen spíše na náročnější use casey. Tady je pár log známých firem, které jsem si vybavil, že Drupal používají. Obecně je silný i ve veřejné sféře, asi kolem 70% statních webů v Británii třeba běží na Drupalu, hodně v USA, univerzity, včetně českých univerzit a podobně. Proč Drupal? Většina lidí, co hledá headless CMS, se tradičním CMS-kám vyhýbá kvůli obavám z technického dluhu z dob, kdy populární CMS bylo PHP-BB. Když tak napište do chatu, kdo to pamatujete a případně, že jste ho na něco použili. Drupal byl ale před 4 roky přepsán do Symfony úplně. A od začátku jako API first, takže se nemusíte obávat takových těch problémů, kdy něco nepočítalo s odděleným frontendem a podobně. Kromě jako moderní architektury, tak je Drupal hodně silný i v bezpečnosti. Vyhrává všelijaké srovnání, samé bezpečnostní audity, které si velké firmy nechávají dělat. S tím souvisí hodně i jeho architektura rolí a oprávnění, kdy se dá téměř jakákoliv akce, včetně přístupu k obsahu, se dá navázat na skrz oprávnění na konkrétní role, které může mít jako různý uživatel, můžou mít různé role a tak. A tak jeho obrovská výhoda, která je důležitá hlavně pro ten headless přístup, složité datové struktury. Na ty datové struktury se podíváme tady trošku konkrétněji a potom vám ukážu nějakou reálnou ukázku, a abyste se v tom hned neztratili, tak tady je přehled takových základních datových struktur Drupalu. Hlavní jednotkou jsou entity, ty mají třeba schopnost, že můžou být přeložitelné, že některé pole ano, některé ne, můžou být přeložitelné. Mají schopnost revizí a ty entity zároveň jsou, můžou být buď obsahové nebo konfigurační. Konfigurační se pak dají verzovat v Gitu, obsahové pak do toho Gitu se neexportují a je tam ještě pár dalších rozdílů. Entita může mít různé bundly. Příklad entita je například user account nebo třeba webform nebo produkt. Bundle může být například produkty typu zájezd a typu tričko. Jo? Jsou kolem to úplně jiné struktury, jiné políčka, ale obojí je to navazené na nějaký jako společný kód. A potom ty fieldy, tak jednak mají nějaký datový typ, který je uložený v databázi a potom mají widget, který je to typicky jako ta HTML část PHP, která se stará o uložení těch dat a o jejich zobrazení administrátorovi. Jo, to jako změnu těch dat a podobně. A formátory jsou pak to, co se používá na zobrazování těch dat. Tady v headless přístupu je podstatné hlavně ty typy a formátory, okrajové formátory, kdy typ je to, co dostanete z apička vždycky a můžete si říct i o nějaký výstup od formátoru. Například, když mám uložený nějaký text v takovém tom velkém formátovém body políčku, tak mám spoustu textu, tak v databázi může být uložený v nějaké nespracované podobě, případně v té, které to ukládá uživatel, ale formátor je už očištěné o nějaké chyby HTML, o nepovolené tagy a podobně. Obojí si můžeme přes apičko vyžádat. Já teďka ukážu administraci webu, který
Teďka vám do chatu posílám odkaz na ten web. Tady je teďka projekt, který teďka dělám. Tohle je administrace toho webu a konkrétně stránka konkrétního produktu. Tady bez jakéhokoliv programování, jenom čistě pomocí konfigurace klikací, tak jsem si udělal strukturu, kde mám různá políčka pro různé typy dat, jak je takovým dobrým zvykem dát administrátorovi co nejmenší políčka, ať jeho co nejvíce omezíte na ty data, které tam může zadávat. Takže tím jako znemožníte dělat chyby a příliš moc se kreativně realizovat. Takže tady každý kousek dat je v samostatném políčku. Případně nějaká zpráva fotek a nějakých dalších nastavení. Můžu si nechat automaticky generovat nějaké hezké URL, nebo tady můžu napsat ručně, můžu si nějaké nastavit překlady a podobně. Tady tyhle data si pak můžu vyžádat přes API. V Drupalu mám tyto jako základní možnosti. REST API je to, co REST API a JSON API jsou si velmi podobné, ale v terminologii Drupalu tak je rozdíl v tom, že v REST API dostáváte entity z mnoha jako mnohem víc jakoby bloated. Že například pole, které mají kardinalitu 1, se tam vypíšou, jako kdyby měli neomezenou kardinalitu. Takže nedostanete se k té hodnotě přímo, ale přes prostě dvě zanořené pole, protože může mít, i když třeba není přeložitelné, tak tam stejně je dictionary pro různé jazykové varianty. Jo, je to. Takže REST API je výhodné spíše pro nějaké automatizované nástroje, které potřebují umět pracovat s úplně všemi typy entit. JSON API je stručnější verze toho REST API, kdy tam opravdu dostáváte jenom ty data, které tam skutečně jako u té konkrétní entity jsou. Je to mnohem jako čistší a tak. A nejmodernější GraphQL, které já teďka na tomto projektu používám a ukážu vám. Kromě toho, tak sám v Drupalu je možné používat i spoustu různých dalších typů typů API, nějaké XML, RPC a jako všelijaké i historické věci, je to tam jako kontrib moduly. Já se tomu věnovat nebudu, nemám s ním moc zkušenosti, ale můžete si je dohledat. Teďka vám ukážu, takhle, ještě kdyby vás zajímalo trošku víc srovnání těch různých druhů API, tak vám tady do chatu posílám odkaz. A tady teďka si zkusíme přes GraphQL vytáhnout nějaká data. Užitečné u GraphQL je, že tady můžu použít tady tento query přes path. Když se načítám produktovou stránku, tak ten klient dostane URL a typicky nedostane třeba IDčko toho produktu. Jo, takže aby tam nebyly zbytečně nějaké další požadavky, tak já si rovnou v GraphQL dotazuju přes to path. Kdy pokud na té path je konkrétní entita, tak se pak můžu dostat k jiným nějakým políčkům. Případně pokud tam ta entita není, může tam být i redirect. Jo? Pak dostanu objekt redirectu a pro něj potom můžu dostat to URL, kam se to přesměrovává a případně nějaký HTTP kód, který bych měl vrátit prohlížeči. A tady k
nevím, kdo zná, zkuste do chatu napsat, kdo znáte, kdo jste už někdy použili GraphQL. Pro ty, co moc neznají, tak GraphQL je výhodné právě v tom, že si můžu libovolně procházet různé relace těch mezi těma entitama. Takže například tady vypisu entity label, což je ten proskoumý černobyl neturisticky, ale k němu je, na něm je reference na průvodce, který to bude provádět. Tak tady si můžu vytáhnout nejenom IDčko, ale můžu si tady dát sáhnout přímo na tu samotnou entitu a u ní entity label. Jak vidíte, tak mi tady GraphQL Explorer přímo nabízí políčka, které ta entita má, takže velmi pěkně se tady všechno prochází. Zkusím spustit. Ano, funguje. Dostal jsem tady k label. Ještě zkusím ukázat ten redirect. Doufám, že se teďka trefím do toho URL. Ano, tak jsem nedostal tady tuto větev, která je entita, ale dostal jsem tuto větev. Takže target, ano, routed a že má přesměřovat na tuto URL 301. Podobně v Drupalu je i spousta různých typů queries, které se kterými se dá různě pracovat. Třeba na vypisu těch produktů používám tady toto, nebo něco podobného, kdy tady si můžu vypsat nejenom různým limitem, ale i můžu filtrovat, seřazovat, vybírat si různé verze a tak. Jo, v podstatě tady skládám SQL dotaz k těm datům. A potom taky jsem schopný pracovat s překlady. Pokud si tady předám rovnou jazyk, ve kterém je teďka to uživatelské rozhraní, tak já můžu se dostat, jo, tak dostanu ty políčka přímo v nějakém tom přeloženém jazyku. Tohle to potom je fragment, kdy já jsem schopný si jako znovu používat nějaké části dotazu, takže já mám potom ve VUE komponentě mám přímo fragmenty, které, jako, která data tato komponenta očekává, takže potom jsem schopný na stránkách píšu tady toto, jakoby na VUE pro page, ale v tom single file komponent ve VUE, tak potom mám toto v té komponentě. Takže je to potom pěkně tak přehledné. Kdyby vás Drupal zaujal, tak vyzkoušet si můžete jednoduše tím, že si přes Composer stáhnete tady tuhle tu šablonu. To vám stáhne jádro Drupalu. A potom doporučuji pro lokální vývoj používat Lando, které se vám na lokálu postaví přímo ten doporučený stack v Dockeru pro Drupal a řeší spoustu dobrých věcí. Pokud byste to chtěli na serveru, tak tam je Drupal trošku problematicky, protože hodně žere. Což většina českých Drupal hostingů jako moc nedává. Takže já osobně nemám moc zkušenosti s jako běžnými hostingy. Kdybyste chtěli běžný hosting, tak se podívejte na maxiorel.cz, kde občas jsou srovnání různých běžných hostingů, jako lampových. Ale já používám, já Drupal provozu v podstatě jenom na VPSkách vlastních, protože tam jsem schopný si trochu více hrát s performance, používat Memcache, případně nějaké další technologie, které Drupalu hodně pomůžou. Pokud použiju tyhle různé technologie, tak Drupal pak dokáže být velmi rychlej, ale na těch PHPčkových hostincích to moc nefunguje. Srovnání, kde tak zhruba se Drupal pozicuje?
Jak jsem na začátku říkal, tak Drupal je spíše pro ty složitější use casey. Tady je takové hodně zhruba srovnání, jak já to vnímám, ale není to dogma, jde použít i mimo tyto cílovky, ale většinou, když tak Drupal srovnávám, tak jde hodně o to si uvědomit, co je přímá a co je nepřímá konkurence. WordPress rozhodně není konkurence Drupalu, protože se používá prostě na úplně jiném typu webu. Podobně jako v e-commerce, tak ShopTet je spíše pro ty více unifikované projekty. ShopSys je tam, kde potřebujete něco hodně na míru. Obecně Drupal hodně konkuruje i vývoji na míru. V podstatě proto se Drupalu neříká moc CMS, ale spíš CMF jako Content Management Framework. Obdobný rozdíl v cílovkách je třeba i u brněnského Kentika, kdy Kentico Cloud je spíše pro Jamstacky a jako jednodušší obsahové weby, ale Kentico CMS je pro něco jako, už jako složitějšího, kde je i větší investice a podobně. Já osobně jako nepoužívám spoustu různých technologií, které by třeba byly na projekt možná vhodnější, protože prostě nemůžu znát všechno, ale většinou si vystačím s takovým, že když je web dost jednoduchý, tak používám většinou Jekyll, teďka si hraju s tím Nuxtem a administraci pro něj třeba v Netlify nebo klidně nechat klienta upravovat Markdown soubory ve webovém rozhraní GitLabu. A jak ten projekt roste, tak pak už většinou vybírám rovnou ten Drupal. Tohle je asi za mě vše a rád bych slyšel v chatu, co vás na tom zaujalo, na co byste Drupal případně vyzkoušeli, nevyzkoušeli a klidně se na cokoliv ptejte. Ahoj Honzo, zajímalo by mě, jak moc jsou klienti sdílní pro editaci v Markdownu přímo v GitLabu? Asi si tak jako zhruba dokážete představit, že když to jako jen tak jako nabídnete, tak to asi vlastně všichni pošlete do háje, ale jenom do chvíle, než jim řeknete, že OK, tady tento váš use case je zhruba jako u statického webu na zhruba tolik peněz. Kdybych to měl dělat jako s CMSkem, tak to bude zhruba na tolik peněz. Statický web se dá docela jednoduše jako generovat z těch markdown souborů. Chcete platit tolik peněz za CMSko a potom za údržbu a za to, aby to bylo prostě jako bezpečné dlouhodobě a podobně. To je potom jako čistě už jenom argumentace kolem prostě nákladů. Jo, a spoustu klientů si řekne, že vlastně to webové rozhraní se klidně do toho nechají zaškolit. Toho GitLabu. OK. Je tam, ještě teda dáme poslední otázku takhle narychlo. Když nahodíš frontend na Vue, tak Drupal dáváš na nějakou subdoménu? Jo, protože je to ohledně DevOps je zbytečně poprosto mít jako společně v jednom prostředí, takže jako Drupal většinou běží v tom, co má Drupal nejraději, jako, takže jako nějaké VPSko v Dockeru a tak. Ale ten web potom jako v Nuxtu potom přes ten Nuxt Generate tak generuju jako v podstatě statický web. Z těch zdrojáků to nasadím na GitLab Pages nebo jakýkoliv jiný statický hosting s tím, že mám tímto vyřešen docela slušně i performance, že když jako poroste, tak jako ten statický web na statickém hostingu se krásně škáluje, je levný, rychlej, nehacknutelný. A takže jako Drupal je pak jako na subdoméně.